Kdo a za jakým účelem tudy v minulosti kráčel zatím zůstává záhadou. Řeči o této doposud utajené chodbě pod Svatomikulářskou městskou zvonicí na Malostranském náměstí. Chodbu tady objevili při rekonstrukci vstupní haly. Jsme sundávali dlažbu, protože se tam mělo dělat nové rozvody a elektřiny. A když jsme sejmuli tu dlažbu, tak jsme našli růb klenby. A což byl růb tady té klenby, a tak jsme si říkali, že to proskoumáme a navrtali jsme tu klenbu, strčili jsme tam endoskop a zjistili jsme, že je tam prostor skutečně, který je z větší části zasypán sutí. No a pak už jsme cíleně šli tady potom, tady jsme vykroužili v té zazdívce místo pro krabičku zásuvky a zezadu nám to vlastně vypadlo kus ty cihly a viděli jsme, že tady teda je ten vstup, takže jsme zbourali zazdívku a začali jsme vyndovat suť. Před zraky odborníků se tak postupně začala objevovat kontura zřejmě bývalého točitého schodiště. Já jsem si původně myslel, že je tady vstup do krypty, protože tady za námi tímhle směrem je krypta kostela svatého Mikuláše a to jsme nenašli. Ale je možné, že teda tady bude třeba ještě jedna otáčka schodiště a potom to půjde třeba do, to, do té krypty kostela. To nevíme, ale. Musíme se dostat nejdřív za tu zazdívku. Nejedno tajemství ale čekalo na archeologii i ve vyklizených sutinách. Při jejich prohledávání našli například tento otevírací medailonek, a nejen to. V té sutí jsme našli třeba takový je to pozůstatek nýtovaného hrnce železného, nebo zvířecí kosti, případně i tady ty pantofle. Ze kolikátého jsou století? No, já bych si tady u toho úplně stoprocentně jist nebyl, jestli je to 19. nebo počátek 20. let, pravděpodobně budou z 19. století. Objev takových rozměrů je v centru Prahy ojedinělý a jde o velkou vzácnost. Jasněji v tom, kam chodba vedla a k čemu sloužila, by mohli mít historici už za několik týdnů. Natálie Forsterová, Televize Praha.